Pražské Benátky vypraví lodě, které poplují do Betléma. Veřejnost tak může na jejich palubě zažít vánoční příběh tak, jak ho odjakživa známe. V cílovou destinaci, tedy město Betlém, se tentokrát promění přístaviště Čertovka. Tam uspořádáme živý Betlém a při té plavbě si cestující, to znamená rodiče s dětmi, mohou poslechnout příhody vyprávěné poutníky, kteří vlastně na březích Čertovky půjdou směrem k Betlému. I když bude za okny nejspíš mráz, z vytápěných lodí se budou moci účastníci akce kochat zimní Prahou a na březích Čertovky pro ně budou mít herci v dobových kostýmech připraveny krátké improvizované výstupy. Budou vlastně vyprávět, proč vlastně ty postavy v podstatě v tom stvárnění toho Betléma, toho narození páně jsou a proč tedy jako i tehdy vlastně putovali za tím spasitelem. Samozřejmě tam budeme vysvětlovat i ty symboly, proč tři králové, proč dary tří králů, proč pastýři, proč ovečky a tak dále. Akce se koná 15. prosince v sobotu od 5 hodin a rezervace je nutné vytvořit na webovských stránkách www.pražskebenátky.cz. Součástí plavby do Betléma bude také návštěva muzea Karlova mostu, kde se lidé mohou podívat na výstavu Betlémů a seznámit se také s historickými zajímavostmi o významu vánočního stromečku.